Jsem rád, že za 3 týdny jsme se mohli setkat dneska opět. A myslím si, že těším se taky i na to sdílení, které bude odpoledne. Je moc zajímavé, že já teď musím chodit na rehabky, protože prostě mě trošku operovali koleno. A zažil jsem tam hrozně zajímavou věc. Ležím tam, natažený, a úplně cizí paní mi řekne: můžete se přimluvit u šéfa? A já říkám: co? Ona zná Dana Dobeše? Já říkám: koho myslíte? A ona: no, u toho nahoře. Já říkám: fakt, jak to víte? No, přece jste farář, ne? Tak to byla taková krásná zkušenost, že vyloženě lidé si žádají vlastně modlitbu. Tak to bylo pro mě takové, že jsem si říkal: pane Bože, děkuji ti za tuto zkušenost. Tak jsem se s ním potom bavil, za Vojtíška, za syna, který dělal přijímačky, tak jim tak leželo na srdci. A musím říct, že fakt jsme prožili takový pěkný rozhovor. Já jsem se za něho pomodlil, ale bylo mi, vám řeknu, docela líto po tom, že bylo to takové velmi jako spontánní, velmi náhle, že se mi nevzal do vedlejší místnosti a že bych se s ní tam v rehabilitačním centru jako pomodlil. Bylo mi to líto. Bylo mi to potom líto, ale věřím, že Pán Bůh tu modlitbu slyšel a že Vojtíška taky vedl, tak jsem zvědavý, jak on taky půjde dál. Další krásná věc, medituju tam v kouparku, kde já vlastně rád hovořím s Pánem Bohem. Přijedou popeláři s tím velkým autem a vpředu můj Bůh, můj Pán, 3. Ježíš Kristus. Obrovský nápis na tom popelářském autě. Tak se říkám: pane Bože, děkuji ti, že tady nejsem sám. Vidím tady popeláře křesťany. Tak to bylo taky moc pěkné. Jak někdy usměvně Pán Bůh vede vlastně i tu misijní práci, kterou máme. A já bych dneska rád se s váma sdílel. Otevřel Boží slovo a prožil tady tuhletu sobotu sdílení. Když se podíváme dál, tak vím, že i Ježíš Kristus vzal ty apoštoly stranou. Oni měli docela nabitý program, nevím, jak jste na tom vy, do jaké míry prožíváte opravdu to vyčerpání, ale čteme u Marka 6. kapitole: apoštolové se zhromáždili k Ježíšovi a oznámili mu všechno, co činili i co učili. I řekli jim: pojďte vy sami stranou na opuštěné místo a trochu si odpočíňte. Mnozí totiž stále přicházeli a odcházeli, neměli ani čas se najíst. Odjeli tedy v lodi do ústraní na opuštěné místo. Já si myslím, že zkusme prožívat i tu dnešní sobotu tak, že si odpočineme, že načerpáme, že se budeme sdílet o životě, možná o misijním životě, o tom, co jsme dělali v rámci misi, ale že se můžeme sdílet také i o životě duchovním, že se můžeme sdílet o věcech, které prožíváme, protože to je taky důležité v tom našem životě, jít na opuštěné místo, někam stranou a tam se společně sdílet, povídat si o tom, co to znamená vůbec být Božím učeníkem, jestli je to jednoduché nebo ne, s tím člověk prožívá a zápasí. Takže to je, vnímám, že ten myšlenkem, který máme teď, taková sdílecí sobota. Zkusme opravdu prožít takovou pohodu a pokoj a načerpat u Božích nohou. Rád bych s váma otevřel Boží slovo, kdo máte Bible. Tak pojďme si společně otevřít, a kdo nemáte, připravil jsem to pro vás na plátně, ale určitě by bylo nejvhodnější, kdybyste měli taky Boží slovo v ruce. Takže kdo máme, pojďme se podívat do Evangelia podle Jana. Super, to by, jde si pro Bibli, já to vím. Chtěl jsem ještě předtím, že se nenahrává, tak mohu být trošku familiárnější. Zdravíme i našeho kuchaře nahoře. Petře, slyšíme se? Mohu sklidnit, jo, tam je Danča, dobře. Danča míchá vařečkou, super, slyšíme se. Já bych totiž chtěl, aby ti, kteří slouží v rámci Mission Campu, a není jich málo, tak aby také i oni měli tu potravu, tu boží stravu, nejenom vy. A já si hrozně vážím toho, že
takhle tak taky i mnoho lidí se sdílí a pomáhá v rámci této akce, protože, jak jsem říkal už na Mission Campu, přijde mi to už ne jako akce, přijde mi to už jako takové nějaké misijní hnutí, které je a které tady u nás v Československu je a začíná. Tak z toho mám fakt hroznou radost a chtěl bychom se společně i s tím týmem setkat a sdílet možná jak jít hlouběji v rámci vůbec prožívání toho života sdílecího a misijního. Takže, kdo máme teda Bibli, kdo ne, můžeme se podívat sice na okraji, ale přece jenom jde to vidět. Možná trošičku šlo by to jenom zpravit, můžu poprosit Dané, že bys to trošku jenom poopravil, aby to bylo rovné. Super, díky. Takže budeme číst Evangelium podle Jana a kapitola. Potom byl židovský svátek a Ježíš vystoupil do Jeruzaléma. V Jeruzalémě je u ovčí brány rybník, hebrejsky zvaný Betesda, který má 5 slov pořadí. V nich lehávalo množství nemocných, slepých, chromých a ochrnutých, kteří čekali na pohyb vody. Neboť pánův anděl občas sestupoval do rybníka a vířil vodu. Kdo po zvíření vody první vstoupil do rybníka, býval uzdraven, ať trpěl kteroukoliv nemocí. Byl tam jeden člověk, nemocný již 38 let. Když ho Ježíš spatřil, jak tam leží a poznal, že je už dlouhou dobu nemocen, řekl mu, chceš být uzdraven? Nemocný mu odpověděl, pane, nemám nikoho, kdo by mě snesl do rybníka, když se voda rozvíří. Zatímco já teprve přicházím, jiný tam sestupuje přede mnou. A Ježíš mu řekl, vstaň, vezmi své lehátko a choď. Podíváme dál. Tak. A hned byl ten člověk uzdraven. Vzal své lehátko a chodil. Ten den však byla sobota. Židé tomu uzdravenému říkali, je sobota, není dovoleno, abys nosil lehátko. On jim však odpověděl, ten, který mě uzdravil, mi řekl, vezmi své lehátko a choď. Otázali se ho, kdo je ten člověk, který ti to řekl? Vezmi své lehátko a choď. Uzdravený však nevěděl, kdo je to, neboť Ježíš se ztratil v zástupu, který na tom místě byl. Potom ho Ježíš nalezl v chrámě a řekl mu, hle, jsi uzdraven, už nehřeš, aby se ti nepřihodilo něco horšího. Ten člověk odešel a oznámil Židům, že tím, kdo uzdravil, je Ježíš. Proto Židé Ježíše pronásledovali a usilovali ho zabít, že tyto věci činil v sobotu. Tak dovolte mi první myšlenku, mám tady 3 myšlenky. Tu první je to, co mě zarazilo na tomto příběhu. Ježíš přichází do Jeruzaléma, přichází tam na nějaký svátek, zcela jistě to byl jeden z těch 3 největších svátků, které jsou, buď Velikonoce, nebo Letnice, nebo potom na podzim svátek Stánků. No a přichází tam, to byl prostě svátek, který trval týden, a my tady tento příběh se nachází vlastně v době, která je nejsvatější v tom, svátku. On trval týden, jo? Ty svátky trvaly týden, a úplně to nejsvětější z toho všeho byla ta sobota. To byla sobota sobot, protože Židé říkají, že vlastně v rámci těch svátků každý den byla sobota, každý den byl sabat. Ale toto byl sabat. Jo. A představím si, že když je něco tak strašně slavnostního, na co Židé se setkají společně, a co prožívají, a ještě v sobotu, tak to bude slavnostní okamžik, velmi dobře naplánovaný, a dokážu si představit, jsou takové výjimečné dny, jako je třeba Silvestr, nebo já nevím, program ASI, nebo cokoliv, že v tu sobotu si prostě domluvím nějaký slavnostní oběd, nějakou slavnostní návštěvu. A já bych Ježíše očekával, že bude na nějakém slavnostním setkání. Možná s nějakým představitelem, možná s nějakým vedoucím synagogy, možná s někým, kdo vůbec vede, spravuje ten národ, protože se jedná o slavnost slavnosti. A mě úplně šokuje, kde ten Ježíš se tady nachází.
Kde se nachází? Tak. On se nachází mezi těmi, kteří byli prostě úplně na okraji společnosti, úplně mimo. On se nachází mezi chromými, mezi nemocnými, mezi jinak postihnutými, slepými, spousta nemocných, ochrnutých. Tam se nachází Ježíš. V tom nejslavnostnějším okamžiku toho týdne bych čekal, že bude někde úplně jinde. Že si dá nějaký slavnostní oběd, nějakou slavnostní společnosti. Ale Ježíš ne. Ježíš jde tam, kde možná nikdo pořádně nechtěl. A to je právě do tohoto místa kolem Betesdy. To je první myšlenka, protože máme úžasného Ježíše. Ježíš, kterému záleží na tom, aby se lidé měli dobře. A Ježíš, který přišel tady a přišel sloužit. Nepřišel si sloužit, ale přišel druhým lidem sloužit. A to byla náplň jeho života. To je náplň samozřejmě Mission Campu. To je náplň těch, kteří se rozhodli v životě, že nechcou, aby byli famous, aby oni se měli úplně nejlépe, ale aby přišli sloužit druhým lidem. A právě tam najdeme Ježíše. Mně se to strašně líbí. Ježíš, to by byl ten, který na Mission Campu roznáší jídlo bezdomovcům, který jde těm, kteří to opravdu potřebují, který navštěvují lidi v nemocnici. Tak to je taková první myšlenka, kterou tady obdivuji na Ježíši Kristu. Ta druhá je, že Ježíš přichází do toho prostoru, toho rybníka Betesda, nevím, kdo jste tam byli, moc bych vám to přál v Jeruzalémě, už to samozřejmě vypadá úplně jinak, ale teď tam přijdete a přichází tam kdo? Přichází tam spasitel, stvořitel, přichází tam vykupitel, přichází tam král králu, pán pánu, přichází tam někdo, kdo je vlastně, na co čekali tisíciletí, na to čekali lidé. On tam přichází do této společnosti a čekal bych, že se lidi na něho budou všichni dívat. Ale jak pokračuje tento příběh? Kam se lidi dívají? Do vody. Prosím? Do vody. Tak, dívají se do vody, anebo dívají se na vodu. Protože čas od času se tam stane něco velkého. Čas od času z té vody vyleze něco zajímavého. Možná něco, co někomu pomůže. A teď si můžeme spekulovat, jestli to teda jako byla pověra nebo ne. A já o tom nebudu spekulovat, protože Ježíš o tom taky nespekuluje. Každopádně lidi koukají na vodu. Na vodu, protože čekají pomoc z toho, co je kolem nich. A mezi nimi tam přichází spasitel toho všeho, stvořitel, ale oni se dívají na vodu. Jako kdyby jim ta voda měla pomoct. A to je myšlenka, kterou vnímám i dneska kolem nás. A nedávno jsem sledoval jednu relaci v rádiu, když tak jedu, tak někdy si pustím nějakou pěknou písničku. A bylo to, já teď nevím, jestli to byla Frekvence jedna, nebo co to bylo. A začal tam horoskop. Chcete vědět svůj horoskop? A tak teď začali, jako kdyby, že jo, Fiany Kozoroch a tak dál. Tak já prostě říkám, takové blbosti poslouchat nebudu. Tak jsem to vypnul. A jedu dál a říkám si, no, ale vědět, jak ty lidé dneska uvažují v tom dnešním světě, to není špatné, tak jsem to zapl znovu. A teď jsem slyšel všechny ty další jako hlouposti, měl jsem být nějak kreativní a tak dál prostě. Co dneska ti lidi, prostě hlavní relace tam bylo, to nebylo nic, jako co by bylo vyloženě pozdě večer. A bylo hrozně zajímavé, že po těch horoskopech a v tom všem, co tam jako zaznělo, tak potom tam bylo, a nezapomeňte, věřte v zázraky. Já říkám, z rádia mi říkají, že mám věřit v zázraky. A fakt si myslím, že lidé dneska jako koukají, říkají, semo tamo se v životě stane něco zajímavého. Lidé dneska hledí na tu vodu a řeknou, ano, věřím, že něco nad náma je a něco tam je a něco se občas přihodí zajímavého. Ale na Krista to není. Ale je to
většinou na něco jiného, protože semo tamo z toho něco kápne. Semo tamo nám to něco přinese. A musím říct, že dneska vlastně lidé tak taky uvažují. Možná bych se vás rád zeptal, když už budu velmi konkrétní, na co dneska lidi nejvíc koukají? Prosím? Tak to už jsme hodně konkrétní, dobré. Netflix? Ještě na něco, kromě Netflixu? Televize. Druzí, samozřejmě druzí, my ne. Na nás se to netýká. Za druhé. Instagram. Mobil všeobecně. Tak, já jsem si tady taky připravil. Tak děkuji, trefili jste se do mojí odpovědi. Myslím si, že nejvíc lidi koukají dneska do mobilu. Nevím, jestli jste viděli tu aplikaci, nebo to krásné video, já bych ho tady teď pustil. Zkusme si jenom trošku představit, a to mi přijde dneska hrozně podobné. Lidé opravdu koukají nejvíc do toho. A musím říct, že to přepadá nás všechny. Někdy ráno, když se probudíme, já jsem se tady bavil s Jančou, kteří si se ráno zvěděl do učtou Bibli nebo něco takového, že? Vítřenku, krásné. Přesto si myslím, že někdy nás ráno hned, když se probudíme, napadá, ještě to necháme? Ještě ne? Různé věci. A myslím si, že někdy mě napadne tak, jak dopadla, já nevím, tam ta Liga mistrů, nebo jak dopadlo tamto, jak dopadly slovenské volby, jak dopadlo tamto, nebo ono, a tak se chci podívat v rámci toho, těch zpráv, jak se stalo to, nebo ono. Vnímáte, žijete taky v tomto světě? Co vás zajímá hned ráno? Co vás zajímá někdy odpoledne? A tak si vytváříme takové ty různé kruhy, které jsou, ale které vlastně vůbec nemůžeme ovlivnit. Ale to nás hrozně zajímá. Na to kouká dneska celý svět a my nejsme imunní vůči tomuto světu. Zkuste popustit úzdu fantazii a podívejte se, pokud jste to neviděli, co by se stalo, kdyby naším mobilem byla Bible. Tak to byl jeden takový zajímavý kazatel, který tady toto natočil a mě to hrozně jako kdyby se líbilo, zároveň provokovalo. Co by to bylo, kdyby místo mobilu používal Bibli? Zkuste to, jeden den. Není to úplně mimo. Zkusme hledět na toho Krista, protože si myslím, že samozřejmě někdo řekl, a já v tom mobilu čtu Bibli, a to je v pořádku, všechno v pořádku. Ale přesto Ježíš přichází na scénu a lidi hledí úplně na něco jiného. A nějak mi přijde, když se podíváme zpátky na tu prezentaci, že to je, přátelé, možná ten největší boj, který dneska prožíváme. Že to je tím největším bojem, který dneska je. Na co v životě hledím? Na co v životě hledím? Tento týden se mi moc líbil citát, který máme v našem úkole. Dovolte mi, protože si myslím, že většina z vás ho asi neviděla. Přečíst tento citát. Boj mezi Kristem a Satanem je bojem o mysl lidí. Velký spor, který je vůbec velký spor věku, je boj mezi Satanem a Kristem o tvoji mysl. O to, jak přemýšlíš. A teď citát Ellen Whiteové. Satanovým hlavním cílem je zaslepit nebo zatemnit lidskou mysl. Dělá to tak, že člověka odvádí od studia Božího slova. Narušuje schopnost mysli tím, že ji zahlcuje a zcela zaměstnává věcmi tohoto života a vede ji k píše a vyvyšování sebe. No tak já nevěřím, že toto Whiteová napsala před 150 lety. Protože mi přijde, že jestli toto napsala před 150 lety, hele, tak sorry, ale dneska jako mi přijde, že kdyby tady seděla a říkala, no tak jak nás zaměstnává Satan, no, že
koukáme, díváme se, sledujeme, zajímáme se. A Satan zatemňuje naši mysl a myslím si, že se mu to docela daří. Že naše mysl opravdu je to největší boj mezi dobrem a zlem, mezi Bohem a mezi Satanem o tvoji mysl. Aby ji zatemnil. Aby jsi koukal na vodu. Když Ježíš Kristus jde kolem, aby jsi koukal na vodu, protože občas se z té vody stane něco zajímavého. Občas je tam fakt něco vzrušujícího. A tak všichni hledí na vodu, protože občas toho něco kápne. A Ježíš Kristus nás vede, hleď na mě. Já jsem stvořitel světa. Já jsem přišel tvůj život zlepšovat. Hleď na mě. Zkus to. A tak to je taková druhá myšlenka. Možná, když bych se vám otevřel trošku v rámci třeba i mezilidských vztahů. V rámci manželství. My jsme toho z Heve prožili už pár věcí, jsme spolu už dlouho, 14 let, že jo? Jsou tady někteří lepší. Ale četli jsme mnoho různých knih, psychologických, manželských, poradenských a já nevím jakých, o tom, jak to manželství má fungovat lépe. Někdy o tom hovoříme, máme přednášky, ale řeknu vám, co našemu manželství nejvíc prospělo. Víte, co to je? A to jste určitě uslyšeli. Že si večer sedneme spolu z Heve, otevřeme si Bibli, čteme, povídáme, sdílíme se. Pouštíme toho Krista do života. Děláme už to tak asi čtvrtým rokem a řeknu vám, to změnilo drive k lepšímu našeho manželství. O mnoho. Já musím říct, že opravdu to změnilo o mnoho. Nevím, čím, že to manželství nám teď fakt vyrostlo moc pěkně. Musím říct, že fakt jsme jako kdyby za ty poslední roky povyrostli. A myslím si, že je to úplně tam, kde to má být. Jsem za to Pánu Bohu rád. A není to žádným velkým zázrakem psychologické knížky nebo nějakých důležitých věcí, které aplikujeme. Ne, je to večer, že si sedneme a já opravdu věřím, že to tak je, že si otevřeme Biblii, sdílíme se, čteme, modlíme se, pouštíme Krista do našeho života. Myslím si, že toto k tomu nás vede Pán Bůh, protože On chce, aby náš život byl lepší, aby byl hezčí. A On proto má nejlepší řešení. Mnohem lepší než cokoliv jiného v tomto světě. Tak, to byla druhá myšlenka. Svět hledí na vodu. A sledujte lidi kolem, opravdu sledují určitě ne Krista, ale vodu. Všechno, co je kolem nás, a já se vám vůbec nedivím, že někdy prožíváte duchovní boje. Víte proč? Protože všechno, co je kolem nás, všechno, nic neukazuje na toho Krista. Nic. Možná jsem tam vidím nějaký billboard, tak to je taková jako úplně kapka v moři, ale ať je všechno ve zprávách, ať je všechno v televizi, ať je všechno v seriálech, ať je všechno ve filmech, ať je všechno kdekoliv jinde, prostě ten Kristus tam vůbec není. Vůbec. A Ježíš přichází do našeho života. Přichází k tomuto nemocnému a na co se ho zeptá? Na co se ho zeptám? Znáte hloupější otázku? Jak dlouho byl nemocný? 38. Myslím si, že právě si vybral tady tohoto člověka a přicházel jim a řekl mi, chceš být zdrav. Hodně jsem přemýšlel nad tím, proč se Ježíš takhle tak ptá. Ježíš častokrát pokládá otázky a došel jsem takový možná dvěma odpověděm. Ta jedna je, myslím si, že chtěl získat jeho pozornost. Právě od té vody. Že se chtěl uvést, hele, jsem tady, chceš být zdrav? Myslím si, že toho člověka to asi nějak zaujalo. Přestal koukat na vodu a díval se na Ježíše Krista. A to druhé, si myslím, že Ježíš nechodí kolem horké kaše. Někdy možná znáte ty rozhovory, když se společně bavíme, no, o čem jste se bavili? Tak trošku o ničem. Vlastně kecali jsme o různých věcech, které jsou. Ale Ježíš nekecá o ničem. Ježíš jde přímo do středu a říká, chceš být zdrav? Já jsem přišel,
aby měli život a měli ho v hojnosti, říká Ježíš. Já jsem přišel, aby tvůj život vypadal jinak. Já jsem přišel, aby tvůj život vypadal jinak. A tak si získává pozornost toho člověka. Ježíš jde přímo do toho, co on potřebuje. A myslím si, že Ježíš je stále takový. Stále hledí na tebe a jde do středu toho, co v životě potřebuješ. A říká, chceš být zdrav? No a ten člověk nějak odpoví. Co ten člověk odpoví, prosím vás? Co řekne? No, zkuste se podívat do svých buď mobilů, anebo Biblii, co máte. Co on odpoví? Nemám nikoho. A co pokračuje dál? Že když se rozvíří, přesně. Někdo jiný přijde. Hele, nemám nikoho, když se voda rozvíří, někdo jiný přijde. Sorry, ale nějak mi to úplně nefunguje. Hledím na tu vodu, nemám nikoho, a když se voda rozšíří, no tak někdo jiný prožije ten úžasný zázrak, ale já ne. Nevím, jestli nikdy vás, nikdy v životě nenapadlo něco podobného. Jo, tam ten Dan Huar, tak ten prožívá pěkné zkušenosti, ale já? Jo, no to pěkně, jo. Nik Janek, krásně o tom hovoří. Amen. Ale já? Nevím, možná jste četli knihu Pavla Koji. Jo, tu poslední. Asi jedinou, nevím. Pavel Goja, to je zázrak za zázrakem, tak se to jmenuje. Ten Pavel Goja, ten jo, ale já? Já nejsem žádný Pavel Goja. Sorry, já toto nemůžu prožívat. Já toto nedávám. Vždycky mě někdo předběhne. Vždycky má někdo lepší zkušenost, jak já. A těm to funguje, ale mně? Mně to nefunguje. Možná tam někdo jiný, šikovný. Ale já? Sorry, takové pěkné myslení zkušenosti, to já ne, to se mně nemůže stát. Ke mně, mně to nefunguje. A myslím si, tento člověk říká úplně to samé. Ale dovolte mi říct, a právě proto, kde se Ježíš nachází, dovolte mi říct, že Ježíš říká, lékaře nepotřebují zdraví, ale nemocní. A já jsem jednu věc velmi pochopil. Pro koho tady Ježíš Kristus přišel? My někdy přijdeme, nebo mi přijde, že máme rádi to, když věci fungují, ten za to nemůže, a tamten udělal to, a tam to je perfektní, a tam to zase jiné. A vždycky vidíme, co by mělo být perfektní, a má to být perfektní, ale kvůli perfektním lidem Ježíš Kristus nepřišel. Ježíš Kristus přišel právě kvůli takovým, kteří jsou takový matláci a babráci, kterým to úplně nefunguje, kteří nejsou úplně perfektní v životě a kteří totálně bojují s něčím, s čím v životě bojují, kteří možná nemají úplně dobrou sebedisciplínu, sebekázeň, kterým ujíždí, kteří někdy prokrastinují, kteří jsou prostě nešikovní, kteří nejsou tak skvělí. Víte proč? Protože takové lidi Pán Bůh nazývá, víte jak? Blahoslavení. To jsou blahoslavení. Kvůli těm jsem přišel, právě kvůli těm, kteří žijí v problémech a kteří mají problémy. Ježíš Kristus říká, vy jste blahoslaveni, protože nedokážu si jinak představit, znáte blahoslavenství? Tak poslouchejte. Blahoslavení jsou chudí v duchu. Chudí v duchu. Tiší. Blahoslavení plačící. Blahoslavení hladovějící. Blahoslavení žíznící, blahoslavení pronásledovaní, to jsou lůzři. Ti, kdo jsou chudí v duchu, to jsou lůzři. A kvůli těm jsem přišel. Mně se hrozně líbí Ježíš Kristus, protože kvůli takovým lidem on přichází. Takovým lidem nabízí pomoc. A takovým lidem má být v našich bohoslužbách nabízena pomoc. Protože oni jsou ti, kteří potřebují. Chudí v duchu. Jsem Pánu Bohu vděčný, protože kvůli takovým lidem přišel. On sice říká, vždycky mi někdo předežene, ale Ježíš právě kvůli tobě přišel, aby právě tobě mohl pomoct. A ptá
ptá se tě, chceš být zdrav? Máš s něčím problém? Dovol mi, abych ti pomohl. Ne jenom Pavlovi Gojovi, ne jenom Danovi Kašlíkovi, nebo Danovi Huvarovi, nebo Nikimu Jankovi, nebo já nevím komu všemu, ne. Kvůli tobě jsem přišel. A možná, že už se s tím trápíš dlouho, jako ten člověk 38 let. Protože blahoslavení jsou ti, kteří jsou chudí v duchu, kteří potřebují, kteří mají s něčím problém. Já bych si strašně moc přál, aby naše bohoslužby byly bohoslužby pro takové blahoslavené, kteří mají s něčím problém. Že si tam nebudeme hrát na zkušenosti, které byly úplně úžasné a Pán Bůh to vyslyšel a všechno bylo super, ale že si tam budeme hrát na zkušenosti, s kterými máme totální problém a které nedáváme, protože jsme blahoslavení chudí v duchu, protože kvůli těm přišel Ježíš Kristus. Vždycky mě někdo přečene, ale Ježíš říká, ne, já jsem tady pro tebe, já jsem tady právě teď, abych ti pomohl. A tak Ježíš se k němu nakloní a říká, vezmi své lože a choď. Vezmi tu svou madraci a choď. Je hrozně pěkné, že Ježíš Kristus nerozebírá všechny teologické pozadí, které za tím příběhem jsou. Řekne, hele, můj milý, víš, že se tam stěří voda, to je nějaké proudění pod tím, to je hloupost. A neřekne, víš, a tamto, na co se díváš, to je hloupost, a tamto, to nesledujte, hloupost. Ne, on neřeší všechny blbosti, co člověk řeší. Neteologizuje, jestli je to v pořádku nebo ne. V některých textech ten čtvrtý verš je vynechaný, tam ten čtvrtý verš není, protože prostě to nějak nepasuje, že se tam stěžovala voda a první vyhrávají. Ježíš toto neřeší. On přijde za tebou a řekne, máš problém, budu řešit tvůj problém. Ostatní mě nezajímá. Protože těch problémů je dost. A tak řekne, vezmi svoje lože a choď. Já nevím, kdy ten člověk se uzdravil, ale mám za to, že kdyby mu řekl takovou blbost si nech pro sebe, tak bychom dneska o něm nevyprávili. Ale on uvěří. On uvěří, řekne, tobě budu věřit, vezme to svoje lůžko, vstane a jde. A je zdravý. Pán Bůh přichází přímo do našeho života, protože pro něho je to důležité, aby si byl zdravý. Duchovně, duševně. Možná i tělesně. On chce, aby se na něho díval. A ten člověk jde pryč a potom neví vlastně, jako kdyby kdo ho uzdravil. A toho člověka Pán Bůh znovu vidí a řekne, byl jsem to já, Ježíš Kristus. Tento člověk hleděl na Ježíše a proto také byl uzdraven. Dovolte mi poslední takovou paralelu v této chvíli, protože to, k čemu bych vás rád vedl, možná je úplně jednoduše odvrátit ten zrak od té vody v životě a dívat se na Ježíše Krista v životě. Protože si myslím, že chce tvůj život proměnit. Chce ti dát hojnost. Možná ne hojnost podle tohoto světa, ale hojnost v životě. Já jsem přišel, aby měli život a měli ho v hojnosti. Tak, když se podíváme na prezentaci ještě dál, nezapomeňte, největší boj mezi Kristem a Satanem je o to, co máš v hlavě. O to, na co se díváš. Satan postoupil v té době a za 150 let, co to napsala Whiteova, tak to pokročilo tak, že opravdu dneska je to čím dál markantnější. Ale dovolte mi jednu takovou ilustraci. Možná někteří z vás byli v Německu a já jsem si ji tady ze Schwäbische Gmünd vypůjčil. A holky se usmívají. Kdo z vás hraje fotbal? Tři. Dobré. Víte aspoň, o čem je fotbal, že? Holky, víte? Víme. Dobré. Jak se hraje fotbal? Tak bych vám rád ukázal možná takové tři možnosti. Dovolte mi ještě předtím, jaká je církev ta nejkrásnější, ta nejhezčí.
Ano, správně, adventistická, máte pravdu. Ale přesto bych tam ještě dodal nějaké B. Jak se hraje fotbal, jaká církev je ta nejkrásnější, jak to jde spolu dohromady dané, tak to jsem zvědav, co nám ukážeš. Takže jdeme dál. Hraje se tak fotbal? Naučím se takhle hrát fotbal? Samozřejmě, musíš vysvětlit, ty se tak učíš fotbal. Víte? Sleduju, podle toho, co ti hráči dělají. Přesně, úplně. How easy is that? Je to úplně jednoduché. Vidíme si ho a najednou už centrujeme si. V obyváku asi s popcornem v ruce se asi těžko ten fotbal naučím, ale pojďme dál. Pojďme dál. Máme tady jednoho nějakého lídra, který je, a máme tam, vidíme kluky, všichni mají stejné dresy, všichni mají stejné pravidla, všichni mají perfektní teoretické vzdělání, co by měli dělat, mají tam určité zákony, které platí, a přesto, kdyby tady tak u tohoto zůstalo, naučí se hrát fotbal, ale mají tam určitý stejnokroj, mají tam pravidla, jak to funguje, mají tam vedoucí, mají tam strategie. A asi vnímáme, že takhle tak fotbal se nehraje. Ale je tam hodně zajímavého. Pojďme dál. To je něco podobného, tento obrázek. Všichni mají stejnokroj, všichni ví, co mají dělat, mají tam nějaké vedoucí, který jim řeknou, co mají dělat. Přesto vnímáme, že takhle tak se fotbal asi nehraje. Pojďme dál. Naučíme se takhle hrát fotbal? Na trávě. Máme tam trávu? Hele, už tam máme balón, všimli jste si? Máme tam balón, ale naučí se tady tihleti hrát fotbal, i když tam mají kopačák? Ne, protože je tam něco zajímavějšího. A to je, aby nám spolu bylo dobře, aby jsme měli dobré papáničko, aby jsme měli dobrý gulášek, aby jsme si to užili, aby nám tam bylo fajn, super sociální směr. A máme tam dokonce kopačák, ale vidíme, není ve středu prostě toho zájmu. Nefunguje to. Můžeme jít dál, může to vypadat strašně lákavě, ale prostě asi vnímáme, že takhle tak se fotbale naučíme. A dovolte mi další obrázky, které jsou, a ty už trefí do černého. Tak, zatím toto. Dá se naučit takhle fotbal? Hraje se takhle fotbal? Takhle. Co bys tomu vytknul, Dané? Kde začít? Že co? Kde začít. Jo? Hrajeme takhle fotbal, hrajeme. Já se na ně dívám, ale zkuste mi říct, kde všichni sledují. Co všichni sledují? Balon. Takhle se hraje fotbal. Sleduju tady tu blbost. Jo, to je špatné přirovnání. Ale tady toto je blbost. Je to kulatá blbost. Pojďme dál. Tak, to jsem ještě nekoupil, ten obrázek, ale vidíte, všichni sledují kopačák. To je církev. Pojďme dál. Co tady chlapi? Kam se všichni dívají? Všichni stejným směrem. Na balón, a ty mi dovolte to přirovnání, Ježíši Kristu. Všichni hledí na ní, protože to, tak se hraje fotbal. Já jsem možná to řekl, protože když máme určité pravidla, máme ve sboře duchovní, kteří nás vedou, máme autority, máme dokonce i stejnokroj, oznám to zladí sluší, ale když tam chybí toto a nekoukáme na to, tak se fotbal naučíme. A když máme sbory, kde se zase společensky nám dobře žije, máme jídlo, máme pití, super zábava, atmosféra perfektní, ale nehrajeme toto a nedíváme se na to, není to správná církev. Církev je od toho, aby jsme hleděli na to. Fotbal se hraje tam, kde se hledí na toto. A církev je od toho, aby se hledělo na Krista.
Ježíš přichází do takového rybníka, který máme my tady, a říká: hleď na mě, podívej se na mě. Já jsem přišel, aby si měla život a měla hojnosti. Já jsem přišel vést tvůj život tím správným směrem. Hleď, hleď na mě. Dívej se na mě. A až se budete dívat někdy na fotbal, anebo budete hrát fotbal, vzpomeňte si na to, že správná církev, ta nejsprávnější, je ta, kde se dívá na Ježíše Krista každý den a kde Kristus je ve středu naší hry. Či se díváme v prvé řadě na to, jaký máme koberec, anebo jak to tamten dělá, nebo tamten matlá, nebo tamten ukazuje, ale kde se hledí na Krista. A to, si myslím, se potom hraje dobře. Můžeme dál? Proto i my obklopení takovým zástupem svědků, odhoďme všechnu přítěž i hřích, který se nás tak snadno přichytí. A vytrvejme v běhu, jak je nám uloženo, s pohledem upřeným na Ježíše, který vede naši víru od počátku až do cíle. Místo radosti, která se mu nabízela, postoupil kříž, nedbaje na potupu, proto usedl po pravici Božího trůnu. S pohledem upřeným na Ježíše. K tomu nás Ježíš Kristus vede. Ježíš Kristus, to se nedá ani říct. Tam, kde bych čekal, že bude s nějakými funkcionáři toho státu, on je v tom největší loser místě, které je, protože on hrozně rád pomáhá. Já si myslím, že proto také Ježíš Kristus i miluje Mission Camp, protože to je akce, která vede k tomu druhým lidem pomáhat. Je založena na Krista. Myslím si, že Ježíš právě takové srdce má. To druhé je, Ježíš nás vede k tomu, kam hledíme. O tom jsem hovořil. To třetí, Ježíš nás vede k tomu, že chce náš život činit kvalitnější, když na něho hledíme. A to čtvrté, když na něho hledíme, tak hrajeme ten život velmi správně. Já bych přál každému z nás, abychom hleděli na Krista ten rok, co se třeba teď v rámci toho Mission Campu možná neuvidíme, abyste opravdu přemýšleli nad tím a věřte, že my vám v tom chceme pomoci, protože teď jenom taková perlička, jsme měli modlitební týden mládeže a mnoho z vás, nebo z nás, no, v rámci mojí mládeže, které jsem se setkával hodně s Radvanickou, ale i jako mimo, vyjádřilo takovou touhu pravidelně se setkávat s Pánem Bohem. Pravidelně možná číst Bibli, možná pravidelně se modlit. Pravidelně i se modlit. A tak jsme se taky o tom bavili s mým parťákem, Rio parťákem. Víte, koho mám, že? Kdo to řekl? Dobře, ty. Kromě mojí ženy, David Kogut. Přesně. Jo, ty sám, sorry. David Kogut, dneska káže v angličtině poprvé. No, vlastně už ne. Už kázal v Indonésii, ale káže po dlouhé době. Tak na něho myslím. Myslíme na sebe, prožíváme ty věci, protože chceme myslet na to, ať hledíme na Krista. On má v 6 hodin ráno, já mám v 9 hodin večer, to jsou naše pobožnosti, s kterýma na sebe modlíme se a myslíme, abychom prostě hleděli každý na Krista. Není to vždycky easy, ale nejsme na to sami. Děkuju mu za to, že máme takovou možnost v rámci jednoho parťáku, že i vy můžete. A musím říct, že já pravidelně teď přemýšlím nad tím, jak udělat nějakou modlitevní apku, něco, kde bychom trošku prožívali nejenom ten život sami, ale aby jsme se mohli třeba sdílet v rámci vlády, že v rámci skupinky, že nejsem na to modlení sám, protože to nadšení tady je, ale aby bylo i za 100 roku, to nás nikdy opustí. Zkusme proto něco udělat. Zkusme hledět na Ježíše, který vede náš život a potom jsme v bezpečí, v dobrých rukou.